Prosím vás, řekněte mě, já dneska to myslím, protože jsou dneska už je kategorie slečen, dám a dívek, který rovnou říkají buď hokejistu nebo fotbalistu. Jako vylučují jiný profese. Poznáte to, když na takovou padnete třeba? Jako, mají oni třeba jako větší vědomosti o hokeji než takový běžný fanoušek? Že třeba říká, měl by se zlepšit ve střelbě? Nebo... No, tak to mě říkají pořád. Jo? No ne, říkají to holky, jako? No, tak... Jak no ne, říkám... tyhle ty typy, ty hokejisticko-fotbalistický, jestli je na nich vidět, že oni se na to specializují, že mají třeba větší vědomost celkově, nebo znají přehledy kanadského bodování v tabulce, jdeš dolů. A nebo je to jenom spíš takový, že si říkají, že to je poměrně zajímavá profese, někdy docela dobře placená? Tak těžko říct. Já jsem takovou holku zatím teda nepotkal, která by znala moje kanadské bodování, nebo... nebo... Zkoušel jste to? Ptal jste se jí? Neskoušel zatím. Neskoušel. No. Tam nebo to, jestli byste to poznal, že ona je specialistka, jako. No tak to bychom poznali hned asi. A nebo že jsou holky, které nesnášejí obránce, a nebo naopak zase, který říká, já jenom obránce, útočníka jsem měla jednou, bylo to peklo. Tak říkám, zatím jsem na takovýhle děvče nenarazil, takže uvidíme. No, na druhou stranu je unikátní, jak si to jsem si všiml, to začíná být nový trend, že vám je 40, že jo, vlastně, což na starý hokejový časy bylo kdysi hodně, ale dneska koukám vy, Jágr, jste rozjeli nějakou novou českou školu takových hokejových stařešinů, nebo jak to nazvat, který ale hrajou výborný hokej, jak je to možný? A je to tím... Jenom, že jste z Česka, nebo? Těžko říct, no tak samozřejmě, že už bychom asi měli být v nějakém hokejovém důchodu. No ale... neměli, že hrajete, jak hrajete, proč byste tam byli? Ale prostě nějak nám to zatím hraje, tak by byla škoda to pověsit no to určitě. Brusle na hřebík, že jo? A jsou i jiný, z jiných zemí takovýhle čtyřicátníci, hokejisti, dobře. Tak já si myslím, že by se určitě našli, tam spíš jde o to, jestli ty kluci mají pořád ten zájem hrát a mají ten drive a prostě... Takže to spíš jde o to, ale moc takhle, co aspoň vím, tak ve světě moc hokejistů ve 40 už neběhá. No. Ale Češi jedou. Češi jedou. A prosím vás, tak ten hokejista, že jo, to je fyzický nápor ohromný, tak asi tam je nějaká jiná verze pro toho 40-letýho, než pro toho, co mu je 22 třeba, myslím třeba tréninky a takovýhle, ne? No to určitě, jako samozřejmě, že nějaký výhody v tomhle tom mám. Já jsem zjistil že za poslední ty dvě sezóny, že v některých situacích míň je pro mě víc. Takže nemusíte tolik trénovat třeba? No tak přes to léto, když se připravuju... Že jsou rádi, že přijedete na zápas vůbec. Přijel, je to dobrý. Ne po každý, ale samozřejmě přes to leto se na to musím dobře připravit na tu sezónu, protože ne nadarmo se říká, že zima se zeptá, co si dělal v létě, takže ta příprava musí být, ale... No dobře, ale tak nemůžete si dávat takový porce, že jo? No, bolí vlastně ty koleno třeba? No, tak mě bolí po zápase, dal by se říct, druhý den ráno celý člověk, takže... Celé. Mě taky a bez zápasu, no. Ale já mám zápas se sebou potom. Ale tak nemůžete si dávat takový porce přece, že jo, tréninkový nebo... No, snažím se po těch, máme tam s trenérem, jsme přišli na to, že po těch zápasech častokrát mám druhý den volno a funguje to, takže tím letím já už přeci jenom do toho druhého dne to tak nezregeneruju, jako když mi bylo 20. Já taky ne, no. Takže to chce nějaký čas trošku. Že? Druhá věc je, teďko jste třeba na tom ledě, že jo? A teď se na vás řítí ten 20-letý bulík vykrmený. A co třeba ty osobní soube, uhnete spíš jako už dneska, nebo si říkáte, no s tebou ty vole, ne? No, to je neplný žrádla, že jo? V tom hokeji to takhle nefunguje, asi by to takhle nešlo, ale samozřejmě, že někdy prostě do toho rohu třeba pošlo nějakého mladšího hráče, radši za mě. Jo, jdi tam to vyřídit. No ne, tak ono je to hrozný, že jo, tam za to člověk nemůže, ale to se přece nedá. Nebo...
No, teď se zrychlila ta hra, že jo? Ještě ke všemu za ty roky. Přesně tak. Ono je to těžký už dneska jenom usledovat. No. Já mám problémy to sledovat. Někdy. No ne, ale mě si stěžoval starší kamarád, že byl nedávno na hokeji a neviděl žádný gól. Vždycky žasnul, protože hala řve. No takže to se taky zrychlilo. No tak jak to je teda, když člověk je trošku starší, tak zase chytřejší, ale jo. No, má ty zkušenosti, takže už čerpá z toho, ale bohužel v tom hokeji to taky takhle nejde, protože v momentě, když vidíte, že by vám ty kluci tam ujížděli, tak byste se dostával do situací. No, záknu, ne? Jedině. Počkej ještě. Přitáhnu, povolím. A, takže myslím, že to prostě nejde. Je to vidět třeba kolegovi na Jardovi Jágrovi, samozřejmě pořád mu to bruslí, hraje vynikající hokej a kdyby mu to nejezdil, tak si myslím, ani ty zkušenosti by mu nepomohly. No. Nepomohly. No, jezdí, myslíte to jako, že dobře bruslí? Mm-hmm. Tady bruslí tolik let, ještě aby bruslil blbě, ne? No to je pravda. A vy mluvíte už teď v pořekadlech skoro, takhle za písničkou v toulavých botách, no a najednou si i zatančíte asi, ne? No, nejsem milovník tance, ne. takže... A když tam přijete do toho lokálu a jsou tam nějaký slečny, tak jak ten kontakt jako navážete? No tak v lokálu myslíte v té restaurace, nebo no. V lokálu jako v baru? To je jedno. No ne, a to je jedno, že jo, tak v baru nebo v restauraci, no tak... No, tak já tam... Že jo, chodím s kamarádama a já tam... Jo, takhle vy nechcete vlastně s těma holkama se nechat rušit, jo. Samozřejmě, že tam kolikrát potkáte nějakou stane tu kamarádku. Stane se to. Stane se to. No, stane se to, ale vy řeknete, počkat, tady mám kamaráda a my si povídáme o golfu teďko. To asi jsme ne. Na devátý jance, počkej. No. Ne, ale takže, když netančíte, tak je to o to těžší, ne? No a tak... Už ne, ani nepamatuju si, když jsem naposledy tancoval, ne, říkám, no já nejsem typ člověka, který prostě jde ven a tancuje, no, takže... No dobře, tak jde ven a tancuje. Ono by se asi na to ani nedalo koukat. Tam o to nejde, tam jde o ten kontakt, že no, no to jo, no, ale tak no. To můžu bez A když jdete ven v Liberci večer třeba, no tak co? To tam asi, to je trošku jiný rozvrh, než na Miami, že jo? No tak... A tak ten golf si tam taky zahraju. Golf tam jde taky, no a večer jdete někam v Liberci. Tak já tady musím říct, že do Liberce jezdím mimo teda sezónu. Já jsem z Liberce, tak tam jezdím za rodičema, ale moc volného času tam netrávím. No. A když jste v Čechách, tak kde trávíte volný čas? No tak většinou v té Praze. Jo, pak... A večer, když jdete v Praze někam, tak kam jdete, aby jako holky věděli, kde je ta zóna, že jo? Nebezpečná zóna. Nemusíte říkat podnik přímo, ale jako jdete do centra. No tak většinou samozřejmě do toho centra. A zase tam jdete s kamarádem, jo, zavoláte. S kamarádem. A jste nějak hodně s tím kamarádem. Jo, no tak my děláme stejnou práci a on, jak říkám, on je ve stejné situaci asi jako já, takže s ním strávím hodně času. Jo, on je taky takhle sám, jo. Taky sám. Už vím, co asi tak děláte, no. Tak vyhlížíte trošku taky, ne? Kouknete se, když je pěkná holka, tak se asi podíváte, ne? Tak jsme lidi, samozřejmě. Ne, jsme lidi, jasně. No a když třeba byste teda chtěl navázat kontakt a přitom netančíte, mohl byste mi říct, jak to třeba teda udělat? Tak já si nemyslím, že je potřeba k tomu tancovat, že jo? Ne, to já myslím taky, že ne, ale proto mě zajímá, jak to uděláte vy, jako. Jak to dělám já, no. Tak já teda musím říct, že jsem stydlivej trošku. Já taky. A takže za těma holkama moc nechodím, no, ale někdy se taky odvážím, no. Malinko se posilníte, ne? A tak to zase... Neříkám, že když jdu ven, že se někdy nedám drink, ale zase, že bych se potřeboval posilnit na tady to, tak to nepotřebuju. No ono kolikrát pak je to horší ještě, takže to. Takže... No a když je hodně pěkná, tak to vás jako zvedne teda? Ze sedačky. No ne, že za ní jdete, no tak... Určitě, tak... No určitě, ne. Samozřejmě tak podle toho, jaká je situace. No jste v podniku tam s kamarádem a jde pěkná holka tak, říkám, a sedne si vedle, no tak... Tak co teď? Neříkám, že jsem nikdy nešel za holkou, že jsem nějakým způsobem neoslovil, já si myslím, že to je normální. A jak jí třeba řeknete, dobrý den? A dobrý den to ne, tak to by asi muselo být starší, tak jí řeknu ahoj. Ahoj.
Když řeknete ahoj, má řekne ahoj a dál. A tím jsme skončili. Tak se to začíná pomalu ujasňovat, no, tam je ten zakopaný pas. No na to nemáte připravený něco? A tak to se nedá připravovat. Ale dá. Jo. No, bude. No, musíte rychle. Hele, může se stát, že vám neví, kdo jste, že? No, to... Se může to stát, když se to není ta, co leží v těch hokejových tabulkách. No tak musíte rychle k tomu, že jo? Ahoj, ahoj, mě bolí koleno, já hraju hokej, víš? To by bylo blbý. Já bych u toho byl za 20 vteřin. A už bych jí šeptal, nadvěd. Jsem nadvěd. Když to auto před barákem, to je moje. Ale tak třeba by stačilo pomoct touhle fází a bylo by to dobrý, ne? A tak to by to... A jo, tak... Tohle by byl hodně špatný způsob. Ne, to nemyslím takhle. Ale že pomoct touhle fází nějak jo, jemně... Nějaká se... komunikace. No, říct ahoj a zůstat stát, jako... To nejde, to nikam nepovede nikdy, no. Ale že by stačilo najít nějaký trošku způsob, jak se rozkonverzovat, že jo? Tak to jste, řeknete aspoň o počasí něco, ne? Nebo to je vedro a takový ty lety. Nebo kamarád je u toho, že jo, no. Tak ty někdy pomáhaj, ne? Jo, ten má nápověda. No ale když on je na tom jako vy, tak to taky asi není žádná pecka, že? Ten je asi jako hrob, co? No ale třeba to je ten jediný zádrhel, tak možná by vám stačil nějaký jako trénink. Ne, já si myslím, v tomhletom problém není, protože ne. Já si myslím, ne. Že... A zase je pravda, vzhledem na to vaší minulost se ukazuje, že to nebylo za to žádné. Že tam není zakopaný. Tam není zakopaný. No a druhá věc je, tak vám sice neťukají ty hodiny, jak se mylně domníváte, ale taky to pak jako začne být znát, že jo? Jako v rámci třeba rodiny a podobně, tak tam je pak určitý úsek, který když přečkáte, tak už to tak atraktivní není pro ty holky, že jo? Mohl vyprávět. Přesně tak. Pak nemusí všechno fungovat. No, to je takový, že děláte jako legraci, že vám stůlo koleno. Dneska ne. Že děláte bolí jako pejraka, no. Ale a sportovci pak to mívají. To víte, ono se to pak začne ozývat, ty zranění. Že? Vy jste měl přece nedávno, vám nastřelili puk, vám přerazili čelist, že jo? Měl jsem zlomenou čelist, to bylo docela nepříjemné. A není to tak dlouho? To bylo v prosinci nebo kdy? No, je to přesně tak. A vím, že jste pak šel hned hrát s nějakým krytem ochranným nebo co? Pak jsem si vzal takový košík pro psa a šel jsem hrát, no. A to jste stal pukem nebo co? Pukem, no, tečovaný puk přímo tady. A to tam není chráněný, ta čelist? Není. Já mám to plexi, ale to je vlastně jenom přes oči. A prostě puk a slyšel jste. No hned jsem věděl, že to nebude dobrý. Že to není dobrý. No. A jako, hele, no. No. Zub pryč a no, vlastně jsem, měl jsem tady tu, co asi tyhle tři nebo čtyři zuby jsem měl všechny vražený. Dovnitř a hlavně už nějaký to zranění jsem měl, takže vím jak to asi bolí nebo nebolí a tohle jsem věděl hned, že je něco, to trošku horší. Že asi pojedu do kabiny. A to jsem si všiml, ty hokejisti, oni mají vždycky zranění, pak je dovlečou jako na tu labičku a on tam přijedá a pak plive tu vodu a dělá jako, že mu nic není nebo co. Jak ono to je, víte, jak pak mu vyplachuje, dávaj mu ledy, že jo, a pak se napije a flusne to, jakože už je dobré, ale já si říkám, tam jsem v životě neviděl třeba, že udělal jau, vajs, au, a napije a tlije. A to, jak to jako necítíte teda opravdu, nebo děláte, že ne? Někdy, pokud samozřejmě to není větší a horší, jako odvedou do toho, že jo, do šatny. A když se vrátí, tak vždycky pak za chvíli fluše tu vodu, jakože je dobrý. To už je pokyn pro trenéra, že může. Že už může, jo. No ne, to jako, to se nedá natrénovat, aby to nebolelo, ne? No tak asi za ty léta už jsme si nějak zvykli na tu bolest zvykli a nechci říct, že jsme na tu bolest imunní, to v žádném případě, ale ani bych neřekl, že máme nějakou
sníženou citlivost? Nebo to jsem se právě, tam se mířil. To by mohla být ta překážka. Ta druhá překážka. V tom soužití. Protože já jsem strašně v životě viděl na tom, že jsem hrozně citlivý. A ona snížená citlivost, že jo? To, jako, to asi taky nemusí být dobrý. Pro soužití s ženou to není jako dobrý. A u hokejisty tam ještě jako v pozadí je domácí násilí malinko. Takový nechtěný jenom, že jo? Oni zavadí krosček, hele. Ale jestli to třeba není taky tím, že ten sport je takový mužný a tvrdý, tak jestli pak ty hokejisti nejsou moc tvrdý na ty holky. Žádná se zatím nestěžovala, takže... No neměla odvahu vůbec, že? Tady bys na mě řekla, jak mě umlátí. Co na mě podívejte, to zase. No to jsem se podíval ještě, než jsme začali. Jak... Tak můžete ochutnat slané, což je hráškové pesto... No a nevadí to po sladkým slaným. Abych si nerozhodil střívka. Tak to zapíte. Můžu to zapít a pak už můžu cokoliv, jo. Pak můžete ochutnat hráškové pesto s parmezánem s mátou. A to je úplně čerstvé a nemá to teda, což je ale dobře. Nemá ale to... vy jste mi přinesla ochutnat jenom takový doplňující věci. Mm. Máslo, pesto, ale jako papu hotový žádný. To je hotový. To třeba vmícháte do těstoviny, no, máte hotový jídlo. Vmíchám do něčeho, tohle na toast, ale jako kompletní žrádýlko žádný nemám. A to můžeme spolu udělat. To uděláme, jo? Mm. Tak a co uděláme? Pomůžete mě. No rozhodně, to rád. To je moje. Tak, a co teda uvaříme? Bude to taky váš vynález? Bude to strašně jednoduchý. Bude to vlastně z cesty, co jsem se teď vrátila. Uh-huh. A to jste se vrátila odkud? Ze Střední Ameriky s Panami. Čili je to něco s Panami? Z Salvadoru. No, je to něco, co mě tam inspirovalo. Inspirovalo, aha. Je tam ananas, mají tam rum, mají tam kávu. Ale tu kávu třeba oni jenom pijí. Oni ji nepoužívají tak, jak já jsem ji použila do jídla. Kávu. Vy jste s kávou udělala něco jiného někdy? A co? Vařila. Že jste vařila kávu? Mm-hmm. Ne. No než si ji vypiju, jak si ji uvařit. To jsme jako kolegové, no, ale... No to jasně, ale kávu můžete přidat i do jídla. Buď... Jo takhle, no to se mi tam někdy přidá omylem. No.